Tak co, zjistila jsi to? Ano, zjistila. V západním Liangu nastupuje nová královna. Bravo. Pozor. Ale... Tamhle je něco, vidíš čuníku? Jasně, že vidím. Dívej se. Kde? Otče, koukejte. Aha. Tamhle. No jo. Kde? No, teda řeknu vám, tady je to krásný, jako v nějaký pohádce. Je, a tamhle to. No, přesně, bráško. Jú, a ta voda, vidíš? Čistá, kde? Co? No. Jako sklo a vzadu koukej. A? Víš co, bráško, dej mi kotlík, no, mám řízeň. No, já se napij, no. Dej pozor, ať tam nespadneš, bráško. Ano, no, dám pozor. Nahoda. A to chodí, otci, no tak. A? Otče, prosím, dobré kuchnání. No, jen pijte. Tak co? Jaká je? Chceš? Ne, dík, jen si dej ty. No? Co to? No ne, jsme v království žen. Tamhle je nějaký nápis. Západní Liang. Království žen. Ano, to je. Počkej, čuně. Sune. No? Co je? V království žen musíte být opatrní, ne abyste povolili svým choutkám. Musíte dodržet pravidla řehol. Rady strachy jsme přece myši. Nezapomeň na to. Otče, dohlídnu na něj. Co mi snad zdá? Sune, to je nádhera. No tak dělej. Co jim říkáš, a? No tak. No. A, pojď. No tak. Sejděte se. No tak, ustupte. Ustupte. A?
Ně, ukaž jim ten svůj kukuč, ať je rozeženeš. Už, už! Uvolněte cestu, rozeženete se! Mír s vámi. Mír s vámi, veličenstvo. Veličenstvo, prostá dívka se vám klaní. Velmi ráda by vám zahrála u příležitosti vašeho nástupu na trůn, když dovolíte. Loutna je nástroj, který rozechvívá struny duše. Prosím, krásná dívko, můžeš začít. Díky. Veličenstvo! Veličenstvo! Promiňte. Do naší země přišel vznešený mnich Tripitaka z východu a prosí o slyšení. Ano. Skutku velmi vzácná návštěva. Pozvěte ho, prosím. Rozkaz. Jdi stranou. Paní, chudý mnich se pokorně klaní vašemu veličenstvu. Mnich Tripitaka z říše Thangů se vám klaní. Chudý mnich Tripitaka se vám klaní, veličenstvo. Veličenstvo. Veličenstvo.
Ihned mu nabídněte místo. Díky, veličenstvo. Zde, prosím, je náš průvodní list a já vás žádám, abyste sem vtiskla svou pečeť. Rád bych pokračoval v cestě. Prosím, veličenstvo. Tripitaka, mnich z říše Tchangu, příjmením Čchen. Vy jste, prosím, příjmením Čchen? Mé řádové jméno je Tripitaka, příjmením jsem i Tchang, jelikož mě tchanský císař kdysi jmenoval svým bratrem. Aha, vy jste tedy bratrem císaře. Ano? Přesně tak. Myslím, že císařský bratr by si rád odpočinul po cestě. V zájezdním hostinci počká na své průvodní listy. Díky. Račte, vznešený mníku. Díky, díky. Račte. No, ne, vy napřed. Hele, hezká, co? Dělej, dělej, šup, šup, no. Prosím. Děkuji. A? Čuně, to je něco, že? Hele, písku. No, ne, postel. Jasně. Kuku, ty fešáku. Kuka. Kuk. Jedeš? Nech to. Otče, co je? Je vám něco? Čuně, nech to. No tak otče. Nic. Co je? Díky. Prosím, otče. Ne. Ne? Otče, je vám špatně? Nech toho. Už zas. Co to? Dáte si čaj? Kdo já? Prosím. Díky. Čuně? Co je? Tak. Prosím. Mizero. Veličenstvo. Má paní. Tento lotosový amulet vám zajistí v celé zemi zázračnou osobní ochranu. Noste jej prosím vždy při sobě. V našem království dnes dojde k šťastné události. Veličenstvo, prosím, co tím míníte?
No. Zdalte se, prosím. Rozkaz. Veličenstvo. Žádná královna naší země nebyla provdána. Bratra tchangského císaře zajisté poslalo samo nebe. Osud, který přijde jednou za 1000 let. Vy snad chcete? Pro blaho naší země ho učiním králem. Budu jeho ženou. To je šťastná událost. Kdyby se veličenstvo stalo jeho manželkou, pak by vaše děti náš trůn zajistili. Děti? Takže já teď i hned zajdu do hostince a tu svatbu dohodnu. Račte, prosím. Vzácní hoste, vítáme vás, prosím. Vítáme vás. Pojďte dál, paní. Díky. Pojďte. Posaďte se. Děkuji. Čuně, tiše. Otče? O, díky, díky. Díky. Tak, ha? Otče? Co je? No tak, otče. Co je vám? Co se mu stalo? Nevím. No tak, otče, co je vám? Ještě před chvílí byl úplně zdravý. A taky vám. Co se stalo? Čuně. Bolí mě břicho. Straško. Vás taky, otče. Promiňte, snad vám není špatně. Je, vždyť to sama vidíte. Bolí ho břicho. Zda, otče. Zřejmě neslíbli cestou. Co? Promiňte, doufám, že jste se nenapili vody z řeky. Právě, že napili. Já půl misky a tady učitel zbytek dopil, ale ta voda byla čistá jako křišťál. Kdo tohle mohl říct? Ticho! Přestaňte! Nesmějte se a přineste jim polívku. Co, otče? Promiňte, vzácný mnichu, ale žádnou polévkou nestišíte jejich bolest. Ne? Cože? Jak to? Co to má znamenat? U nás, prosím, nejsou muži, pouze ženy. Řeka před městem se jmenuje řeka Maminek. Cože? Maminek? Smíme z té řeky pít vodu teprve, když je nám 20 let. Potom přivedeme na svět dítě. Co? Promiňte, že to říkám, ale jestli vaši bratři pili tu vodu, tak se jim narodí děťátko. Jak to? Písku, ano, to přece není možné. Já prostě nemůžu mít dítě. Jak to? Máš ho? A? Bráško, tady mě bolí. Počkej. Ticho. Je dala. Neboj, čuně, žádnej strach. Buď klidnej. I malá týkev spadne jednou na zem. Já tvé tykvy sám pomůžu. Já. Udělám ti díru do břicha a urychlím proces. A? Ty, poslechni. Co pak? Já bych tě radši poprosil, abys se na nějakou ženskou. Tak jo. Suna. Co je, otče? No tak co se děje? Jsem u vás. Žádej královskou rádkyni. Aby ti doporučila lékaře a přinesl lék. Ano, na to nejsou žádné léky. Cože? Pane bože, co já si počnu? Jen se nebojte. Za městem je hora zapadajícího slunce. Ano.
Voda z tohoto pramene pro nikoho mnichu není zadarmo. Ne, trochu jsem spěchal, takže jsem žádný dary nevzal. Za to mám dopis královské rádkyně. Prosím vás o vodu pro mnicha Tripitaku důstojnosti, ha? Vážně, nejsi ty Sun Wukong? Jo, osobně prosím. Je možné, že jinému bych vodu dal, ale ty ji ode mě nedostaneš. S tebou jsem skoncoval jednou provždy. Cože? Co pak, já jsem byl už někdy tvůj protivník, co? Nikdy jsi nepotkal krále ohniváčka? Co? Z jeskyně ohnivých mraků? Jasně, jasně, že potkal. Je to můj synovec, jsem bratr silného Bubola. Když jsi mi, bratr, napsal, jak si mému synovci ublížil. Proto není divu, že čekám a práhnu po pomstě. No jasně, ten tvůj ohniváček teď slouží bohyni milosti. Co mi vyčítáš, když jsi polepšil? Fuj. O, jaký fuj, ha? Ty hnusná opice, tvá drzost nezná mezí. Po skoku královského rodu, teď máš poslední šanci. Hezky, tak. No. Tak. No tak. To je bolest. Hráško, nebreč tak. Tiše. Jedeš. Milost, proboha, pane, milost, ušetřte mu jej život. Pane. Klid, otče, klid, bratříček už přijde. Kdo je? Já taky. Jak se cítíte?
veličenstvo. Co říkal? Povídej. On a jeho učedník se omylem napili z řeky maminek. Oh. Prosím tě, a jak je jim? Jeden z nich šel nahoru zapadajícího slunce, aby přinesl lék. Ale nedělejte si starosti, miminka jistě mít nebudou. Ano, děkuji. Zítra ráno. Ať se přestěhují do královské zahrady, prosím. Do královské zahrady, má paní? Měli by se trochu zotavit. Jistě. Prosím. Díky. Račte, veličenstvo. Můj císařský bratře, proč musí být na světě osamělé ženy a muži? Proč nemohou žít spolu v páru? Proč i vy tak chcete žít? Proč jste se jednou provždy zaslíbil Budhovi? Proč chcete létat jako motýl? Veličenstvo, protože jsem pouze chudý mnich, oddal jsem se víře, abych osvobodil tvorstvo. Chci jen, aby se lidé nevraždili a nevedli války, aby ženy byly vlídné a muži skromní. Vzácný hoste. Buďte pozdravena. Vy též, císařský bratře? Jistě jste mi přinesla můj průvodní list. Naopak, pane, jdu vám blahopřát. Co? Blahopřát? Ano. Promiňte, ale nechápu, co máte na mysli. Vzácný hoste, v našem království žen v západním Liangu jsme ještě nikdy muže neměli. Nyní, když jste se objevil, přicházím ve jménu své paní, abych vás požádala o vzácnou ruku. Mou ruku? Vaši ruku? A mou by nechtěla? Já bych se oženil. Práško, učitel se přece prvé procházel s královnou, bude svatba. Plácáš nesmysly. Já? No. Co? Paní, promiňte, já jsem jen chudý mnich. Přišel jsem k vám se třemi nezbedníky. Přiznám se, že nevím, o čí svatbu jde. Má paní, pro blaho své země... Má na mysli císařova bratra. Ach tak. Chytrá. A svěřila by mu své království až na věky. Ale to přece nejde. Otče, jen jednou za 1000 let máte takovou příležitost. Jisku, učiteli štěstí přeje, že? Je to přání i nebe. Prosím, dejte laskavě svůj vzácný souhlas. Porušit slib víře jen kvůli ženě, to já nepřipustím. Ne? Moudrý muž přemýšlí a příležitost si nenechá jen tak ujít. Jistě. Paní rádkyně, náš učitel je cnostný svatý mnich.
vyslanec císaři dynastie Tchang. Věřte, že netouží po trůnu vaší země, ani po kráse vaší velitelky. Sdělte jí laskavě, ať vrátí náš dokument, abychom mohli v klidu odejít. Už jděte! Ty, hele, písku, nech mě taky jednat. Co zas máš? Vaše paní je chtivá vdavek, že? Mám nápad, já se chci ženit. Vy říkte jí, že já bych tady s ní rád zůstal, jo? No tak jděte. No co je? Tak, pane, to nejde. Proč ne, paní? Myslím to upřímně, no. Já věřím, že jste také muž. Ale vaše tvář... No jo, pravda, nemám hezkou tvář, nejsem jako topol, ale koště z vrbovýho proutí prej taky líp mete, tak co na tom? Vážně? Vážně? Jo, čuně, nejsi nemocný? Mám pocit, že s tím budeme muset něco dělat, máme že? Asi nejvyšší čas odtud zmizet. Proč? Ty mlč. Doufám, že budete ještě přemýšlet. Vážné věci nemůžete řešit unáhleně. No, otče, měl byste to přijmout. Hloupost. Co? Měl byste se rozhodně usadit v království žen a oženit se. Ano. Jak praví přísloví, vzdálení tisíc mil a chvilka lásky je svážena tisíce chvil. Sune. Ano. Když se tu usadíme v blahobytu, kdo půjde pro posvátná písma? Správně. Přestaň, neslyšinej. Jasně, uvažuj. Uklidněte se, císařský bratře. Vy byste zde zůstal jako manžel mé paní a vaši učedníci samozřejmě by pokračovali v cestě. Ne, to nejde. Ale to snad, bráško. To je něco. Máte skvělý nápad. Ale Sune. Učitel se tu ožení a my půjdeme dál. Já bych je klidně vedl, co? Sune, prosím tě. Až se vrátíme ze západního ráje, přijdeme se vám poklonit. Přesně tak. Chystete svatbu. Ať je hostina. Já se potřebuju pořádně najíst. Nic nechystat. Pusť mě. Ty opičáku, jak se opovažuješ jednat za mě? Kdybych měl umřít, tak se neožením. Ty, když nepovolí, nezbude nám nic jiného, než uprchnout. Co? Ano, zmizet by bylo nejlepší. Jenomže nebudeme mít náš glejt. No, otče, to je maličkost. Suník se může proměnit, v paláci vezme glejt a dá na něj pečeť. A jde. Myslíš? Co to? Hej, otče, pojďte sem. Podívejte. Růza. Kde? Tam. Co je tam? No to je nadělení. Rádkyně nás tady nechala hlídat. Chci vidět, jak se z tohohle dostanem. Ach jo. Já věděl, že náš plán ztroskotá. Ach jo. Otče, útěk nebude žádný problém. Myslíš? Čuník udělá hrábima cestu a všechny je povraždí. Proč se, Sune? Vy jste moc útlocitnej, otče. Víš, kolik jsi zabil démonů, tak si zapity. Zabijím démony a ne slčinky, víš? Ani já na ně nechci chodit s hráběma. On se asi zbláznil. Zabít ženský je přece škoda. Ty máš pro ně prostě slabost. Pak tu nemáme o čem mluvit. Mně je to jedno, zůstaneme tady, tak ne? Jsem to nemyslel. Ty vždycky všecko přeháníš. Ale... Tady otec to řekl správně. Vraždit ženský není správný. Není. Moc pěkná situace. Mlátit je nemůžem a utéct taky ne. Tak nevím, co udělat. Učiteli, podívejte, něco mě napadlo. Podívejte, jídla a pití je tu dost. Co kdybychom tedy jak si zůstali... Čuníku, to nejde. Otče, já mám nápad hodný odměny. Budou se divit, uvidíte. Nepovídej. Řekněte jim, že se oženíte, až se vrátíte z cesty na západ. A? Co? Bude to jenom na oko, o nic nepřijdete. Hloupost. Co? Já si už myslel, co máš za nápad. A ty řekneš takovýhle nesmysl. Na to bych uměl taky přijít. Šašku,
Otče, potřebujeme jen pečeť. Já je přikovám na místo, aby se nemohli pohnout. A až budeme v bezpečí, zase je všechny odčaruju. Musíte uznat, že je to výborný nápad. Je, otče, přímo skvělej. Řekněte. No, takže odejdeme. Jo, otče, že souhlasíte. Co? No tak, řekněte, ano. Uděláme to tak. Bravo. Veličenstvo, to je štěstí, to je štěstí. Co pak? Mluvila jsem s naším hostem o vašem sňatku. Oh. Jeden jeho učedník vyslovil souhlas. Oh. Myslím, že tento souhlas byl důležitý. Oh. Ti dva ostatní se hlavně dožadovali svatební hostiny. A co říkal on? No, ten se ještě poněkud vykrucuje. Pošlete, prosím, učedníky do kláštera požitků. A císařského bratra? Uh-huh. Toho pozvěte k prohlídce pokladů. Chápu. Prosím. Paní, řekněte, prosím, kam mě vedete? K prohlídce dědičných pokladů našeho království. Proč uprostřed noci? Zítra je přece také den. Ale záře drahokamů v noci lépe vynikne. Prosím. Dobrý. No, jo, to je paštička. Dej mi taky. Ty, čuně, šup, pašti. Ta královna je pohostinná, že jo? To bolení břicha mi dalo zabrat, jak dobře víte. A teď je potřeba, aby zase načerpal nový síly, tak proto nás takhle hostí. Ona je rozumná, to se musí nechat. Jasně, ano. Správně. Yes, tak. Máš. Dobrý je to, ano. Dobr si. Díky. Práško, ta rádkyně má jistě něco za lubem, když vedla učitele k tomu pokladu. Záleží na tom, jak je učitel ctnostnej, ha? Co? Bůh ví, co chystají. Je tam trochu dlouho. Žádný strachy, ty se v tom vyznají. Myslím, že jim jde o dobrou věc, a? Jen aby. No. A? Ty? Prosím, jděte. Až po vás. Račte. Díky. Kam jdete? Paní! Veličenstvo, vaše paní rádkyně mě pozvala na prohlídku pokladů. Netušil jsem... I já vás zvu na prohlídku svých pokladů. Veličenstvo. Vy chcete říct, že já nejsem v očích císařova bratra s kvostem? To snad... Račte se posadit. Na pár slov. Pomoc mi, Budo. I to světlo
proniká lidské city a vnímá jejich štěstí. Promiňte, neznám pramen vašeho štěstí. Pane, jsem královna. Mám zemi, slávu a bohatství, ale... nepoznala jsem lidskou radost. To, že jste sem přišel, zařídilo samo nebe. Nyní zaujmete místo na mém trůnu. Budu vám královnou a ženou. Copak to není důvod k radosti? Promiňte, ale buddhista věří, že svět je naplněn prázdnotou. Pozemské vášně a touhy ve mně vyhasly. O, Buddho. Vy tedy věříte, že svět je prázdný? Zkuste tedy na chvíli zavřít oči. Pochybuji, že řeknete to též, až prohlédnou. Máte-li odvahu, tak je nyní otevřete. Dívej se na mě, no? Jen chvíli se podívej. Ne. Kdybych se i podíval, k čemu by to bylo? Bratříčku. Děkujeme, dámy. Jenom nosí dál. Je to výborný. No tak. Řekněte. Nechcete proto, že se vám nelíbím? Ano? Dnes je tak krásná noc. Buďte jen malinko milí. Promiňte, paní. Jsem zaslíbený víře. Mám úmluvu se synem dynastie Tang. Prosím, buďte rozumná. Nechte mě pokračovat v cestě. Třeba... se v příštím životě setkáme. Příští život je příliš daleko. Teď je důležitý pro nás oba život, který žijeme dnes. Bratříčku. Veličenstvo. Jak jste milý, bratříčku. Kde jste? Kde jste? Thank you.
můj císařský bratře. Milý bratře, buď tak hodný a přestaň se ostýchat. Proč to děláš? Nejsem pro tebe dost dobrá. Proč odcházíš? Mé srdce je nešťastné. Myslíš, že tě miluji méně než královna? Snaž se mě chápat. Co pak nejsem dost hezká? Kam jdeš? Lidé si nejsou s démony rovní. Ne. Já vám něco povím. Dnes jste u mě proto, abyste se stal mým manželem. Já věřím, že víte, o co mi jde. Až splníte svůj úkol, vrátím se zase zpátky na trůn, do království Západní Lian. I já pro vás mohu být užitečná. Drahý, uvažujte o tom. Ale nesmíš nikomu ublížit. Ale je vám líto královny? No budiš. Budete-li na mě hodný, tak uvidíme. Pamatuj si, já nejsem žádná křehodinka. Mám sílu jako tygr a ďábelskou moc. Hnusná opice, jak se opovažuješ vniknout do mé ložnice a překazit můj plán. Fuj, že se trochu nestydíš, ty podvodnice. Co děláš? Vstávej, no, počkej, pomůžu ti.
Ježí se pěkně, no. Opatrně, Brášku. Mluv. Poslyš, jak to, že jsi spadl z nebe dolů, vždyť jsi s tou démonkou bojoval, ne? Ta mrcha mě něčím hrozně bodla, děsně to bolí. Je to nic, klid. Mrknu se na to. Hlava se mi může rozpadnout. Vážně? Přestaň, vždycky ses vytahoval, že máš hlavu jako z ocele a najednou nevydržíš jednu ránu od démonky, co? Je pravda? A co? Já si to taky neumím vysvětlit. Slyšel jsi ho, co řekl? Já se na něj mrknu. To nech na mě, jsem skoro doktor. Ukáž. Zatraceně, nikde nic nevidím, žádnou bolí, ani ránu. Ani teplotu nemá, no je to bolí. Opatrně. Mám nápad, zaletím do království a přivedu nějakou pomoc. Jakou? Nevíme, co mu je, tak na co pomoc. A co chceš dělat? Radši zachraň učitele. Jo, dělej jo, rychle. Jo, už letím. Já jí dám té démonce. Čuně, dej pozor. Jo. Císařský bratře, bude rozhodně daleko lepší, když nebudete vzdorovat. Jen pojď, já ti dám. Koukej vrátit učitele. Kde je zmizela kruci? Bál se. Promiňte, já jsem nechtěl. Nebolí vás to, co? To je bolest. To je bolest, tady mi něco vyrostlo, nesahaj mi na to, to hrozně bolí. Vážně? To je Buchy Cenky. Buchy Cenky, Čuně, drž se. Vzácný bože, buď tak hodný, zbav mě mé bole. Strašně mě bolí. Zdá se, že vás démonka Loutna zasáhla svým prudkým jedem, který má v nástroji. Asi, pro boha pomozte mi. Co, já bych snad pro vás... Sláva, už mě to nebolí. Mnohokrát děkuji, otci. Děkujeme mnohokrát. Jste hodný. Ne. Mně neděkujte. To bohyně milosti měla tušení, že jste v nebezpečí a poslala mě za vámi. Bože, skutečně? Vážně, bože. Co? Pojď, jdu se podívat. No ne, škorpion. Byl to duch škorpiona. No jo. Klaním se, veličenstvo.
Díky, veličenstvo. Sluníčku, všimni si královny, vidíš, bere na něj. Kdyby na něj nebrala, tak jsme se nedostali do maléru, a? Tak jdeme. No, utíkej, rychle, slyšel, ať tak nečeká. Jdeme. A ty taky písku, pohni kostrou. No, tak, správně. A rychle, onem. Díky, královno. Drahý bratře. Yeah.